sedmou, že přihlásí, už tam máme tři dvojce, které se přihlásily, se jde do další, co přihlásí, má to příležitost našeho stánku. Stejně tak si můžete po celé odpoledne hlásit do soutěže běh vodním pahyným příkopem. Thank you.
cíli a každý další. Thank you.
vždycky, jak projde ten první, tak vždycky. Což si můžete zatleskat, my vám děkujeme, že jste si ten čas a cestu našli 1400... Yeah.